Mariše pro mě byla jaksi trošku osudová role, ale spíše z toho osobního hlediska, protože za tu dobu, než jsem ji začala zkoušet a než jsem ji natočila, jsem stihla jako docela dost věcí v osobním životě. Takže jsem se seznámila, říkám, nevím, jestli jak dlouho předtím, tedy s mým budoucím manželem, stačila jsem se vdát. Pak jsem stačila mít tedy přestávku, kdy jsem očekávala své první miminko, stačila jsem ho přivést na svět a pak jsem ještě stačila to natočit tedy do té televize, takže z toho osobního hlediska jsem stihla za tu Marišu poměrně dost věcí. Normálně hrály Marišu dvě členky divadla a náhodou takřka ve stejné době čekali dítě a ve stejné době šli na mateřskou dovolenou a na rizikové těhotenství. A jelikož divadlo mělo nasmlouvaná pohostinská vystoupení, premiéra byla nějak na jaře a tohle to se stalo náhle, že museli obě ulehnout nečekaně před Vánoci. A já jsem tam přijela do Hradce za mužem na nějaké představení a zavolal mě ředitel a požádal mě o hostování, protože měli po novém roce hned nasmluvané zájezdy a takže se to zdálo zřejmě, muž mi zdůrazňoval, že to nebyl jeho nápad, že to byl nápad ředitele, že on mě nikam neprosazoval, ale zdálo se to takhle prakticky nejschudnější, takže jsme to přes Vánoce naskoušeli doma v kuchyni, takže takhle jsem se k tomu dostala. On měl úžasnou vlastnost, že dal tomu herci neuvěřitelnou svobodu. Přesto, nebo asi právě proto, že on byl vlastně na tu práci neuvěřitelně připraven. Jo. Já si myslím, to jistě by lépe řekla paní Málková, ale vím, že třeba pracoval leta na nějaké hře, než třeba ji inscenoval. Jo. Čili jeho příprava na to představení a na tu inscenaci byla maximální. Jo. Čili on měl svoji představu tedy stoprocentně jasnou. A toho herce za tu svou představu nepustil. Jo, měl mantinely, za který ho nepustil, aby prostě nešel někam jinam, kde by to nebylo dobrý. Ale přitom mezi těmi, tedy bych řekla, mantinely byl tak obrovský prostor, že u něj jsem absolutně neměla pocit, že jako splňuju nějakou jeho představu jako jasnou. On mě dal samozřejmě spousta inspirace a spousta jako nápadů a všeho, ale přitom jsem měla pocit, že mám veliký prostor k tomu, jak do toho vložit zase něco svýho a vlastně udělat to tak, abych to bylo o mně, a ne o nějaký představě. Jak to dělal, nevím. Nevím, jak zkoušel s ostatními, ale my jsme se dohodli na tom, že to vůbec, že to bude něco mimočasového, že to nebude žádný moravský folklor, žádná realistická hra z moravské vesnice, ale že to bude na půdorysu antické tragédie, kde vášně a ty fúrie a erinie těmi postavami vládnou a smíkají jimi. Je to najednou tam, že to nejsou žádní bodří vesničané, hlavně ona, že to je člověk, který prostě najednou neví, co se s ním děje. Najednou z ní vyvěrá něco cizího, co nikdy nezažila, co ani netušila, že v sobě má, nebo že ji někdy potká, ale ty okolnosti, ten tlak těch lidí, kteří taky byli v tlaku,
velikém, že ona je pokračování té své matky, zřejmě. Tam byl výklad, že a zřejmě maminka je na ní proto ta Lízalka tak tvrdá a nekompromisní a nelítostná, protože sama zřejmě něco podobného zažila. Že jí taky provdali proti její vůli. Ale tahle, ona se podrobila, že jo, tahle ta teda se vzbouřila a vzbouřila se tak, že zničila sebe a vše kolem. První můj vstup vlastně na jeviště byl ten, kdy před tím, než ona tam vstoupí, Mariša, tak má Líza s Vávrou dialog, kde vlastně oni jednají, že on by chtěl a kolik za ní a tak v tomto duchu. A on tam nechal představitele Vávry kouřit doutník. A on, když ho dokouřil, tak ho hodil na zem a zašla. A pan režisér řekl, tak vejdi a všimni si toho doutníku. Všimni si, že se tam válí, prostě ať ho vidíš, jako, ať prostě jako tam něco začne. No tak já jsem se samozřejmě nachystala. Můj pohled na doutník byl tak osudový a tak neuvěřitelně dramatický, jo? Že už jsem vlastně zahrála v tom pohledu jako to kafe otrávený a už to tam prostě všechno takhle bylo. A on, protože byl velice laskavý, tak se mi jako nevysmíval ani něco podobného. Ale tak mě jaksi usměrnil, že to by to ani tak jako nemuselo. Až tak, jako prostě vidím Weigla, někdo jí tam dělá prostě na zahradě binec, že jo? Ale prostě ho vidí, jo? Jako všimne si ho. Tak je to třeba drobnůstka, maličkost, ale vlastně on mě strašně ukázal na takovýhle drobnosti. Mě navet na to, že opravdu jako já nemůžu hrát jako od začátku to otrávený kafe.